Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu videokurzu programování mobilních aplikací pro Android pro začátečníky. Minule jsme se dívali na stránky Ioniku, kde je mimo jiné velmi rozsáhlá dokumentace. A dnes se podíváme na službu Play Ionic IO, která vytvoří takovouto náhodnou adresu, na které je naše aplikace, kterou můžeme upravovat. Je dobré si tuto adresu skopírovat a někam uložit, aby bylo možné případně po zavření této stránky stejnou stránku znovu načíst a pokračovat tam, kde jsme skončili. V levé části okna vidíme editor, který je určený pro psaní kódu. Má tři záložky HTML, což je popis naší stránky z pohledu jazyka HTML, CSS, což jsou kaskádové styly nebo pravidla, která se aplikují v HTML kódu. No a tady tato záložka JS je JavaScript. A vlevo je tedy kód, který budeme psát, a vpravo je náhled té naší budoucí mobilní aplikace v telefonu. S výhodou využijeme dokumentaci na adrese ionicframework.com pod tady tímto odkazem. Nejlépe je začít asi s kaskádovými styly, které definují vizuální stránku. Tady máme hlavičku, header, za kterou je zodpovědná tato část kódu. Je tam tag neboli značka Ion header bar. A class třída ještě určuje barvu té hlavičky. Bar stable. Což je taková jakási nějaká barva. A když se podíváme do nápovědy k Ioniku, vidíme, že můžeme použít třeba tady tuto pozitiv. Takže si to skopírujeme a vložíme jako hodnotu této třídy. A v živém náhledu už vidíme, že máme pozadí té hlavičky modré. Ještě smažeme tady toto nepotřebné tlačítko. Tak jak máme hlavičku aplikace, můžeme přidat i zápatí, a to za tento tag content. A ta aplikace je vlastně uvnitř tady tohoto párového tagu IonPane a je složena ze tří částí. Z hlavičky, z vlastního vnitřního obsahu a tady může být zápatí. Tak, Ion footbar. A bylo by dobré mu přidat ještě nějakou třídu, aby vlastně bylo vidět, že tam ta hlavička, to zápatí skutečně je. Tak, už ho tady máme. No a není problém přidat nějaký nápis do toho zápatí. Třeba něco takového. Tak. Stejně tak je možné upravit i
název, který je umístěný tady v této hlavičce, je to obsaženo tady v tom tagu header bar, nadpis H1, no a můžeme změnit třeba takto. Není to jediná možnost barevného ladění naší aplikace. Když se přepneme zpátky do nápovědy, vidíme, že můžeme použít různé barvy, pokud by se nám líbila třeba tato variace na žlutou. Změníme ji třeba západí. Tak, máme žlutou. To je v rychlosti vše a těším se s vámi u dalšího videa. Na shledanou.